barevný televizor Rubin C202, který se vyráběl od roku 1980. Je to celotranzistorový televizor s maskovou obrazovkou typu Delta. Tento televizor se dovážel i do Československa v hojné míře a byl buď v prodeji, a nebo i na splátky podniku Tesla Multiservice. Tento televizor jsem dostal jako funkční, s tím, že zrní, byl vyčištěn, ale při zapnutí šlo vidět, že jde hodně červeně, bez zelené barvy. Nyní už je televizor seřízen a na maskovou obrazovku má poměrně slušný obraz. Obrazovky 61 LK3C už byly trošku lepší jak původní 59 LK3C, které se dávaly i do našich televizorů, Tesla Color a Color Spectrum. No a nejtěžší je u těchto obrazovek dosáhnout čistoty barev a konvergence. Zde, když stáhneme na monoskopu barvu, tak by měl být pěkný černobílý obraz. I na téhle obrazovce, kde většina plochy je slušně seřízená, je vidět, že v některých místech konvergence je trochu ujetá, je to vidět například zde v rohu. Kdy se tři barevné obrazy úplně přesně nekryjí. Kdežto ve středu obrazu nám nastavuje statická konvergence, kraje obrazu dynamická konvergence, která je nejtěžší, ale i tak na tuto obrazovku je seřízení slušné. Barvy má taky dobré, povedlo se doseřídit červenou i zelenou barvu. Na elektronickém kontrolním obrazci opraváři dokáží diagnostikovat naprostou většinu závad barevného televizoru. Od závad v konvergencích, čistoty barvy, linearitě obrazu vertikálně i horizontálně a i v dekódovacích obvodech. Přenos nízkých vyšších kmitočtů nám ukazují barevné přechody. Tady tyto části nám ukazují frekvenční charakteristiku televizoru. Barvy ukazují barevné dekodování, nastavení bílé, černé, gradační stupnice a další a další. Tyto televizní kontrolní obrazce se vysílaly před zahájením vysílání a v opravnách na to byly generátory. Tento televizní kontrolní obrazec elektronický je pro normu SECAM. No, když se vrátíme, tento televizní kontrolní obrazec byl používán v Sovětském svazu. Televizní kontrolní obrazec normy PAL. A televizní kontrolní obrazec také normy PAL, který se občas u nás používal se i v polské televizi a podobně. Na něm jde krásně vidět nastavení konvergencí,
Zde vidíme opět střed obrazu a většina krajů obrazu je slušná, kdežto opět tenhle roh je krásně vidět, jak nám trochu čáry ujíždí. Ale jak říkám, na obrazovku typu Delta je to velmi slušné nastavení. Které v barevném obrazu běžný člověk takřka si nepovšimne. U televizních kontrolních obrazců ještě byl vysílán zvuk, většinou 1 kHz pro kontrolu zvukové části televizoru a po konci vysílání byla vysílána radiová stanice Hvězda.